Ahoj, já vás dneska vítám u dnešního videa a dneska to bude, to jsem dostala zadárek jako doma a od kamarádů ve škole, takže začneme asi doma. To jsem dostala takovýhle Sony sluchátka, no prostě Sony sluchátka. Pak takovýhle budík, myslím, že je tady budík. Pak jsem dostala tady fixy na kamínky, na reprák, na sešit, na kryt od mobilu a prostě na všechno úplně. Pak jsem dostala takovýhle normální fixy, byly docela drahý. A já vám ukážu, jak vypadají. Jsou tam všechny možné barvy. Těch fix tam je 18. A ty fixy vypadají prostě takhle. Tady mají namalováno, že kde je co. Tady to je prostě normální fixa. A tady to je spíš jakoby na podtrhávání. To byly druhý fixy. A to je končí. Pak světka. Ty byly taky docela drahý. Je tam 32 barev a to jsou takovýhle jakoby ty popisovače nebo podtrhávače. Pak jsem dostala reprák, ten mám tady. Tady máme reprák, ten je voděodolný, dá se zapnout, vrátit, stopnout a volat přes něj. Pak jsem dostala takovýhle ty mačkátka a ještě takovýhle sluchátka od značky Hama. A pak jsem dostala takovýhle řetízek a ještě úplně stejná kartinou barvu a ten svítí. Nevím, jestli to bude vidět. Jestli to není vidět, ale já to když tak pak natočím do videa večer. Nebo až bude nějak. Tak jo. A pak jsem dostala ještě knížku. Holky, neděste se puberty a je i knížka Kluci, neděste se puberty. Tak jo, to by bylo všechno, co jsem dostala jako doma. A teďka, co jsem dostala ve škole. Jo, a ještě jsem doma dostala PlayStation nové 4. Takže tady musím vydat věci, jenom které to nepotřebuji. Konec. Ještě nic. A už jsme tady. Takže to jsem už všechno snědla. Tady je jedna švejkačka, jsem dostala od kamošky. Tady to jsem dostala od paní učitelky, prostě záložka, nebo v podstatě tak. Pak takovýhle čokoládky. Od Milky Choco Mini Stars. Já čokoládu nejím, takže... Pak jsem od kamošky dostala takovouhle ozdobu na stromeček. Jsem to nestihla dát na stromeček, tak jsem si... No, to je jedno. Pak jsem od naší třídní učitelky dostala takovouhle knížku. Majda Čmuchalová, případ přízračného morčete. Takhle to vypadá zezadu, tady je něco napsané, tak vám to přečtu. Pro holky čmuchalky není žádná záhada, příliš záhadná, žádný problém. Příliš zapeklitý opravdu se po městě potuluje. Přízračné morče. Majda Čmuchalová, tady jsou ještě obrázky a tady někde je něco napsané. Takže tady je napsáno holky čmuchalky a tady toho je napsáno paní Konečná s flitříkem. Jak napsáno. Pak jsem od další paní učitelky dostala takovýhle andělíčka. Pak jsem od kámoše
takovouhle kočičku. Je to plišák. Pak jsem od mojí nejlepší kamarádky dostal takový deníček. Deníček jsou napsanýho a čtu. Už to mám jako několikrát přečtený a vlastně to čtu. Pak jsem dostala od té mojí nejlepší kamošky takovýhle srdce, nějaký plišový. Pak jsem dostala od jedné učitelky takovýhle. Dost takový to svítící, nevím, jak to mám říct. Pak jsem, moje lahev. A moje klíče jsem hledala. Pak jsem od kámošky dostala ořezávátko, myslím, že z Pepka. Pak jsem dostala od nějaký kámošky jojo. Nevím od jaký. A mně se zamotala. To je v čoudu. No, ale pak uděláme. No, to je to ořezávátko. Nic. Tady jsem dostala od kamošky takovouhle zase popisovačku nebo prostě odtrhávač. Pak jsem dostala asi od kámošky čokoládu, od paní učitelky propisku, od kámošky takovýhle ten balonek. Ne. Tak pak jsem od dalších kámošek dostala zase popisovačku, to je možná od té, jak mi dávala. Jo, to je od té, jak mi dávala. A nebudu říkat jméno, jo. Jak mi dávala to ořezávátko, to je ještě od jak mi dávala ořezávátko a tady to je od prostě jedné kámošky. Tak jo, a to je všechno. Takže já vám tady to číst jako nechci. Jenom vám řeknu, tady napsáno Veselé Vánoce a na konci je napsáno. A prostě já to už dál nebudu číst. Tak. Já to zpátky uklidím a pak vám něco řeknu. Takže dneska vyjde nový video. Tak zatím čau.